Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci po skončení utkání 22. kola mezi domácími lovci Lovosice a týmem TS Sokol Nové Veselí. Vítám oba dva trenéry a zástupce hráčů a na úvod samozřejmě dávám prostor rostujícímu trenérovi Petru Kostkovi. Já jsem hodně nespokojený, protože jsme chtěli vyhrát a věděli jsme, že cesta k dvou bodům vedě přes pevnou defenzivu. Dostat 17 gólov za prvý polčas znamená, že zostalo len pri slovách. My sa nemôžeme spoliehať na to, že Lovosice na ich palubovke prestrieľame. A tie góly, ktoré domáci dosiali v prvom poločase, ich neboleli. My sme museli ísť na krev a tam sme nešli. Takže to bolo proste kľúčové. Či Trkovský, či Kupa, tam nebol jediný zákrok na nich, ktorý by ich bolel. A to bol problém. Prehrali sme osobný súboj a hneď z toho bola čistá šanca domácich. Takže prvý poločas, meká obrana, v druhom poločase nám už dochádzali síly tým, že na niektorých postoch to nemáme proste zdvojené a bolo vidieť hlavne stredná spojka, ľavé krídlo, pivot. Keď tam išli mladí kľúci, tak už nám klesala kvalita, tým pádom aj sebavedomie. Zlepšila sa obrana, prišlo aj výkon brány, ale zase sme dali sme 7 gólov za druhý poločas. A to je hrozně málo. Skúšali jsme 17-6, skúšali jsme čokoľvek, ale prostě dneska jsme si hlavně za prvý poločas a za defenzivu určitě vyhrať nezasloužili. Chtěli jsme jít na Duklu v play-off a máme zúřit, ale to není až tak podstatné. Nahnevaní jsou na obranu v prvom poločase. A gratulujem domácím samozřejmě k zisku spravodlivých dvou bodů. Díky moc. Dneska to opravdu bylo utkání kdo z koho, protože kdo v dnešním zápase zvítězil, ten jde právě na Duklu, jak říkal Petr Kostka. Tím šťastnějším a vítězným týmem nakonec budou Lovosice Roman Jelínek, trenér, co říká na dnešní zápas. Tak samozřejmě já jsem spokojenější, když to hodnocení toho prvního poločasu by bylo podobné, protože my jsme tak 17 gólů dostali taky. Samozřejmě tam byla škoda, že se nějaký balon nezastavil o naše brankáře, protože to jsou spojené nádoby, obrana brankáře, když tam obrana jezdí minutu a pak tam stejně dostaneme gól, tak prostě potom ta obrana špekuluje, jestli je něco špatně s nima, nebo jestli to měl mít brankář a tak dále, takže tam samozřejmě vidím taky rezervu, i co se týká nějakým způsobem těch osobních soubojů, přerušení. V druhý půli jsme to rapidně zlepšili. Nedovolili jsme v postupném útoku Novému Veselí téměř nic a samozřejmě jsem rád, že konečně se nám podařilo hrát koncentrovaně celých 60 minut a to utkání překlopit na naší stranu a řekl bych, že zaslouženě ty dva body dneska zůstaly za ten druhý poločas v Lovosicích. Takže za nás samozřejmě spokojenost tady v tomto směru. Turmane, Adam Tomášek, hráč vstujícího týmu, Adame, tvůj názor na dnešní střetnutí? Já si myslím, že Lovosice prostě do toho dali větší srdce než my, to je prostě podle mě to jediné. Připravovali jsme se na zápas poctivě, ale Lovosice prostě byly připůj, nebo jako nechali tam všechno, my jsme ještě podle mě nějaký síl měli. Takže za mě tam prostě rozhodlo to srdíčko. No. Děkuju. Na závěr do lovosické sestavy jsme přivítali zpátky po dlouhé době pivota Sergej Petrčenko. Sergej, jak by si zhodnotil dnešní střetnutí? No, nejprve jsem šťastný vrátit se na polubovku, pomoc kružám a tím. No, chcel poděkovat novým veserem za súboj. Byl to dobrý boj, byl to vyrovnaný. No, tež mě mrzí prvý poločas, nám všetci mi bránili minutu, aby nám pušali tie ľahké holy, to budeme ešte pracovať. No, chcel poďakovať aj našim chlapom za nasadzenie, to bol boj, všetci nechali všetko tam na polubovky, šli ako jeden tým, už to dlho chybalo a my konečne zlomili tú priehru, ktorá išla za priehru a konečne sme vytiezeli a ideme z dobrej nalady do semifinálu. Tak slyšeli jste československou ukrajinštinu, abyste všichni rozuměli. Příště poprosím se o hlasitější projev. Každopádně moc díky, to byly komentáře k dnešnímu zápasu. Já samozřejmě přeju Novému Veselí hodně štěstí do play-off, samozřejmě přeju i domácímu týmu a moc díky za vaše komentáře. Děkujeme. Děkujeme.